Dobrý den, toto je kratičký vstup, který se týká povídání o souvislosti lineární algebry s izotropními a anizotropními materiály. Tak některé materiály mají tu vlastnost, že mají třeba nějakou vnitřní strukturu, ale ta struktura je velice náhodná. Já jsem si tady vzal jako ukázku molitán, ale stejně tak bych si mohla vzít třeba gumu nebo kov nebo sklo. Díky té náhodnosti má ten materiál ve všech směrech naprosto stejný fyzikální vlastnosti. Když si odmyslíme to, že ten materiál je většinou nějakým způsobem vyřezaný do tvaru nějakého tělesa, odmyslíme si tvar toho tělesa a jenom si představíme, že bychom sledovali velice tupozrace ten materiál, jak vypadá, tak když s tím materiálem budu takhle otáčet, tak se vlastně nebude v tom materiálu nic měnit. Tady jsou ještě velké díry, takže tam nějakou změnu pozorujete, abyste si vůbec všimli, že s tím něco dělám, že to otáčím, ale třeba u kovových výrobků tam už by to bylo jinak. Takže jako takový důsledek, když budu mít třeba kovový plát a budu z něho chtít vyřezat pásky, tak je jedno, jestli ten pásek vyřežu tímto způsobem, nebo jestli ten pásek vyřežu tímto způsobem, nebo jestli ten pásek vyřežu tímto způsobem. Ty výsledné výrobky budou mít vždycky stejné fyzikální vlastnosti. Ale už to není jedno, když třeba takovéhle pásky budu řezat z lepenky, nebo když je budu řezat ze dřeva, protože dřevo má podélný směr, ve kterém jdou leta a určitě takovýhle kousek dřeva bude mít jiné vlastnosti než takovýhle kousek dřeva, který je vyřezaný podíl anebo napříč po těch letech. Ještě než se koukneme k nějakému modelu dřeva a jemu podobných materiálů, tak já jsem si tady vzal ještě jeden materiál, který jsem udělal takový umělý, takový můj kompozit, anizotropní materiál, to je vlastně lepenka, na které jsou ještě nalepené špejle. Promítnu tady ještě na chvilku klasickou lepenku. Ta lepenka má takový ty vzduchový tunýlky tímhle s tím směrem. A když já s tou lepenkou o malinko otočím, tak se směr těch tunýlků taky změní. Ale když otočím o 180 stupňů, tak to vlastně vrátím do toho původního stavu. Že ty tunýlky míří z hora dolů. Jo? Stejně tak, když to otočím takhle o 180 stupňů, tak to 180 stupňů, nebo takto o 180 stupňů, ten materiál, který dostávám, má pořád stejné vlastnosti. Jedinou změnu, kterou dokážu podchytit, je to díky tomu, že tam mám něco napsaného a tady, že je kousíček vyřízlý, ale když se dívám jenom čistě na ten materiál, tak je nerozlišitelné toto od tohoto a od tohoto. Čili se to musí chovat v každé situaci stejně. Tady ty špejle nalepené na šikmo, ty mě to pokazí. Jo, když otočím ten materiál o 180 stupňů, tak tady ty špejle míří zleva doprava směrem dolů a když to udělám takhle, tak to je naopak. Já jsem je schválně nechal trošku přičahovat, aby to šlo vidět. Jo? Tenhle ten materiál má ve všech směrech silně odlišné vlastnosti a takový materiálům se říká anizotropní. A to, co je tak nějak na půli cesty, a je to teda celá spousta prakticky využitelných materiálů typu lepenka nebo dřevo, tak to jsou materiály ortotropní, u kterých sice nějaký po otočení poznáme, že se změní fyzikální vlastnosti, ale po otočení o 180 stupňů ten materiál transformuje na materiál, který je nerozlišitelný od toho původního. Dřevo je typický materiál, protože já to tady zjednoduším do dvourozměrného případu. Tady mám nějaký dřevěný prkínko, tady je podélný směr, tímhle směrem jdou leta a tady je to napříč. To, že ten materiál má nějakou vnitřní strukturu, tak podobně jako u té lepenky, to znamená, že má v jiných směrech jiné fyzikální vlastnosti. Třeba ta lepenka, ta má, doufám, že to aspoň trošku půjde vidět,
tak ta má tady takový vzduchový tunýlky a těma vzduchovýma tunýlkama by mohla ochotněji transportovat látky než ve směru, který je na to kolmý. Jo, čili třeba nějaký transport látek, typický difúze, by tím směrem probíhala rychleji. Přesně to stejné vidíme u dřeva. A nejde mě teda jenom o rychlost toho transportu látek, ale taky o směr. Představte si, že já bych se zabýval teda vedením vody ve dřevě, difuzí. To znamená, že mám jedno místo v tom dřevě s vyšší vlhkostí, jiné místo s menší vlhkostí, protože vlhkost znamená, že tam je víc vody, tak já třeba to, kde je větší vlhkost, si označím modře, ať nám to nějak evokuje tu vodu a sucho červeně. A já teď tvrdím, že ta vlhkost, která se dá do pohybu díky difúzi, určitě se nebude pohybovat tímhle tím směrem ze šikma, ve směru té žluté šipky. Proč to můžu tvrdit? No, připomeňme si, že když ten materiál takhle otočím, tak se nesmí vůbec nic změnit. A ono se vlastně nezmění ani to, že nahoře je větší vlhkost a dole je větší sucho. A stejně tak, jak se nesmí změnit ty podmínky, kterým je ten materiál vystaven, tak se nesmí změnit ani ta materiálová odezva. A kdyby ta voda z toho vlhčího k tomu sušímu tekla tak nějak ze šikma, jak to je teď znázorněný tou žlutou šipkou, tak po tom otočení by se z toho toku směrem dolů doprava stal tok dolů doleva. Jo, to je nepřípustný, takže jak se tomu vyhnout? No, jedině v případě, že ten tok bude svislý. Jo, to znamená, že když ten podnět je v příčném směru, tak ta odezva je taky v příčném směru. Mohlo by to vypadat třeba takhle. Pokud bych si zvolil šikovně jednotky, tak, aby ta odezva byla znázorněna přesně stejně dlouhým vektorem, jak ten podnět, tak tady je svisle spád koncentrace, to znamená rozdíl koncentrace na třeba 1 cm délky, a tady je intenzita toho toku. Tak, teď tu situaci trošičku změníme. Dám si ten vlhčí konec nalevo a suší napravo. To znamená, že difuze probíhá zleva doprava. Otázka je teda, jak, jestli přesně zleva doprava, anebo jestli to může zase nějakým způsobem uhnout. No, určitě to nemůže uhnout, třeba že by se ten směr stáčel směrem dolů, protože zase otočení o 180 stupňů mě nesmí změnit ten celkový tok, když se nezmění ani ty podmínky. Jo, to znamená, že já třeba to můžu takhle otočit o 180 stupňů, ten materiál se vrátil do původní polohy, pořád mám nalevo vlhkost, napravo sucho, ale ta šipka se z šipky, která míří směrem dolů, šikmo, změní na šipku, která míří šikmo směrem nahoru. Tady jde vidět konec té šipky, takže to tam jasně pozorujeme. Jediný, jak bychom dostali to, že ta situace se nemění, tak je, když ta šipka, která popisuje ten tok, bude přesně v tom podélném směru, přesně ve směru toho podnětu. O, takže ta situace by mohla být znázorněna třeba následovně. Tady mám podnět, nějaký ten spád koncentrace, stejně dlouhý jako v tom předchozím případě. Tok je zase ve směru toho podnětu, ale ta odezva tam je jiná. Ten tok je u dřeva typicky přibližně 2,5x větší. Protože dřevo má v podélném směru 2,5x větší vodivost než v příčném směru. No a teď je otázka, co když teda vezmeme něco mezi. Co když budeme mít třeba takhle vlevo nahoře větší vlhkost, vpravo dole menší vlhkost, to znamená, že vlastně ten spád od větší vlhkosti k menší vlhkosti vede tady tímto směrem. A otázka je, kterým směrem
bude ve skutečnosti docházet k té difúzi, kterým směrem bude proudit ten difuzní tok. Jo, a kdo by očekával, že to bude zase od toho směru, kde je větší koncentrace, přímo k tomu směru, kde je menší koncentrace, tak ať si uvědomí, že ta voda vlastně je strhávána tím podélným směrem. Ta voda, která se dává do pohybu díky difúzi, tak je vlastně víc strhávána do toho podélného směru. Je to vlastně, jak kdyby jsme tady tyhle dva případy brali jako nezávislý a potom je sečetli. A tím sečtením my jsme dostali tady toto. Když máme spád koncentrace takhle dolů směrem doprava, tak ten tok bude sečtením těch zelených vektorů a tady tento vektor je mnohem delší než tady tento vektor. To znamená, že už to nebude přibližně těch 45 stupňů směrem dolů, ale bude to uhýbat do toho podálného směru. No, my když chceme mít teda nějaký aparát, který mě dokáže tady k tyto efekty podchytit, tak potřebujeme mít nějaký aparát, který by fungoval podobně jako zobrazení, který na vstupu má vektory, na výstupu taky vektory, aby jsme dokázali přepočítávat podnět ve smyslu spád koncentrace na odezvu ve smyslu difuzního toku. A ten aparát musí být schopný buď zachovávat nebo měnit délku těch vektorů a v některém případě i umět pootočit ty vektory. Jo? A tady tohle všechno je schované v lineární algebře v pojmech vektory a matice. Takže nejdřív se naučíme pracovat s vektory, potom se naučíme pracovat s takovými speciálními případy zobrazení, které vektor zobrazí na jiný vektor a ještě se k tomu vektoru chovají nějakým způsobem přívětivě, to znamená třeba, že zachovávají rovnoběžnost nebo že zachovávají dvojnásobek, trojnásobek délky toho vektoru. A takové zobrazení se naučíme reprezentovat pomocí matic. A u těch matic nás třeba ještě speciálně bude zajímat otázka, kdy ta odezva má stejný směr jako vstup. Protože ukáže se, že v těch případech jsou formulace fyzikálních zákonů mnohem jednodušší. A tady tato analýza drobná, tak ta taky ukazuje to, proč musíme obecně materiálové vztahy, které my známe pod pojmem Fickův zákon, Fourierův zákon nebo Darcyho zákon, prostě to, jak materiál reaguje na podněty, tak proč musíme formulovat v maticovém tvaru, proč nám nestačí jenom přímá uměrnost, tak jak známe z fyziky střední školy, ale pokud chceme studovat materiály, které jsou anizotropní anebo ortotropní, tak proč potřebujeme mít ty konstitutivní vztahy v maticovém tvaru. Ty matice se ještě určitým speciálním způsobem transformují při změně souřadnic, proto se tomu učeněji říká tenzorový tvar, ale v naší aproximaci tenzor bude vlastně matice.